Máme tady druhý týden, co nás čeká. Čekají nás zase tři figury, které budou navazovat po těch předchozích třech. Tyhle ty figury jsou opilý námořník, základ a kickball change. Tak, jdem si to ukázat. První figura, opilý námořník. Stojíte zase na levé noze, nicméně nepůjdete z té levé nikde na pravou, ale na té levé si jenom zvednete takhle na špičku a zároveň přisunete špičku pravé nohy za tu levou a opřete se o ní. Raz, na A se opřete o špičku, pořád jste na špičkách, té levé nohy, která jde do strany, a na dva padáte dolů. Aby to nevypadalo tak složitě, tak si ukážeme celé v kuse. Stojím na levé a udělám A, raz a dva. Celé v kuse, aby to vypadalo jako figura. A, raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm. Ukážu vám to ještě z boku, abyste zase viděli pohyb té špičky nahoru. Raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm. Doufám, že jsem vás moc nezmátl, ani moc neopil opilým námořníkem, ukážeme si to na boku. A. 4, 5, 6, 7, 8 a raz a dva, 3 a 4, 5 a 6, 7, 8, ještě jedno, 3 a 4, 5 a 6, 7, 8. Máme tady figuru číslo 2. Figura číslo 2 je větší část základu jaivu, nicméně ze základu jaivu vyndáme dvě doby, a to jsou kolíbka raz, dva, když ukazuju dámské kroky, protože většina z vás budou asi dámy, tak raz, dva vyndáme a budeme nechávat jenom 3 a 4, 5 a 6. Takže to 3 a 4, 5 a 6 půjdeme na raz a dva, 3 a 4, 5 a 6, 7 a 8. Jak to vypadá? Našlapujete z vrchu, zase jdete od levé nohy na pravou, první krok je kratší, raz, našlapuju na špičku, když přenáším váhu na tu nohu, tady tu nohu přisunuju, tu levou k té pravé, a pak snižuju na té pravé a odrážím se do kroku 2. Je to úplně jednoduché, pokud vám to došlo už na poprvé, dělejte jenom tady tyhle ty přísuny, jenom rozlište kratší a dlouhý krok. Raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm. Abyste viděli práci špiček, ukážeme si to ještě z boku. Raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm. Takhle by to mělo být. Jdeme na hudbu. Šase. A. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ještě jedno. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ještě jedno z boku. Pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Poslední figura pro tenhle týden se jmenuje kickball change. Ukážeme si ji rovnou. Skládá se z takových tří kroků, je to zase na raz a dva. Raz, kopu pravou nohou před sebe, na A ji stahuji pod sebe a opírám se, přenáším váhu na tu špičku té pravé nohy, zvedám se trošku a spadnu na levou. Raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm. Ještě jednou. Pravá, pravá, levá. Pravá, pravá, levá. A šest, sedm a osm. Jdeme na hudbu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ještě jednou. Pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ještě jeden. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Teď si ukážeme druhý týden celý na počítání všechny tři figury, což byl opilý námořník, šase a kickball change. Jdeme na to. Opilý námořník začínám zase s váhou na levé noze, jenom se na ní přizvednu na špičku a jdu. A, raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm. Ještě jednou. Raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm. Napojujeme
šase, raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm a ještě jedno, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm a končíme kickball change, kde se malinko na těch osm vytočíme a jdeme raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm, ještě jednou raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm. Teď si to ukážeme na hudbu. Jdeme na to. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ještě jednou. Tři a čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, šase. Šest, sedm, osm. Ještě jednou šase. Čtyři, pět, šest, sedm, osm. Kickball change. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ještě jednou. 4, 5, 6, 7, 8. Máme tady opáčko prvního a druhého týdne dohromady, kdy si to ukážeme prvně na počítání a jdeme na to. Začínáme zase z levé na pravou, vypíchama. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, ještě jednou. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, pokročím kopkama. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Nasledujou twisty. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Druhý týden, námořník, raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm, ještě jednou raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm a šase, raz a dva, krátký, dlouhý, pět a šest, sedm a osm, raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm a osm a nakonec kickball change, raz a dva, tři a čtyři, pět a šest, sedm, osm, ještě jednou a čtyři, pět a šest, sedm a osm. Jdeme první a druhý týden na hudbu. Pojďme na to. A. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ještě jednou vypichy. Čtyři, pět, šest, sedm, osm. Kopky. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ještě jednou. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Twisty. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ještě jedny twisty. 5, 6, 7, 8, námoří. 3 a 4, 5, 6, 7, 8, ještě jeden. 3, 4, 5, 6, 7, 8, šase. Raz, dva. 4, 5, 6, 7, 8, ještě jednou. 3, 4, 5, 6, 7, 8, kickball change. 4, 5, 6, 7, 8, raz, dva. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jdeme první a druhý týden na hudbu a bez počítání. Pojďme na to. A.